Nikdy bych nevěřila, že se má rodina může takhle rozpadnout. Ahoj, jmenuji se Lenka, je mi 22 let a celý svůj život jsem žila v malém městečku na Vysočině, v rodině, která na první pohled působila úplně normálně. Moji rodiče pracovali v místní firmě, byli to obyčejní zaměstnanci, a doma jsme byli jen já a můj bratr Petr. Vyrůstali jsme spolu jako nerozluční dvojčata, vždy jsme si všechno sdíleli, radosti i starosti. Naše životy byly klidné, možná až příliš obyčejné, a já jsem si nikdy nedokázala představit, že by se něco mohlo změnit. Všechno se začalo měnit, když rodičům přišla nabídka na práci v Praze. Oba museli odejít a přestěhovat se tam kvůli lepší kariéře. Rodiče měli obavy z toho, že nás nechají samotné v našem bytě, a chtěli nás vzít k babičce a dědečkovi do vesnice nedaleko Jihlavy. Ale my s Petrem jsme to odmítli. Chtěli jsme zůstat ve svém bytě, ve svém světě, který jsme znali. Nakonec rodiče souhlasili, ale za podmínky, že za námi bude pravidelně docházet moje teta. Ta měla hlídat, jestli jsme v pořádku, a ujišťovat rodiče, že se o sebe umíme postarat. Jakmile rodiče odjeli, začalo se něco měnit i mezi mnou a bratrem. Finančně jsme byli zajištění, peníze přicházely pravidelně, a tak jsme si užívali svobody bez dozoru. Teta nás občas navštívila, ale její rady, abychom se vraceli domů včas a chovali se zodpovědně, jsme většinou ignorovali. Petr začal chodit s kluky, se kterými předtím nikdy neměl nic společného, a začal kouřit. Já jsem zatím trávila čas na sociálních sítích, studium mi šlo jen tak napůl a moje vztahy s rodiči se pomalu rozpadaly. Jednou večer jsem náhodou vešla do Petrového pokoje a viděla něco, co mě vyděsilo. Díval se na nevhodné videa bez jakékoliv ostychu přede mnou, jako by to bylo normální. Nejenže mě to šokovalo, ale ještě mě zaskočilo, že mě k tomu dokonce chtěl přizvat. Začali jsme je sledovat spolu, a co mě překvapilo, nebyl vůbec proti tomu, abych se přidala. Stalo se něco, co jsem si nikdy nedokázala představit, začali jsme spolu napodobovat to, co jsme viděli. Byli jsme sourozenci, ale najednou to všechno přestalo mít hranice. Bylo to jako noční můra, ze které nebylo úniku. Nevěděla jsem, jak se mám zachovat, co udělat, aby se to zastavilo. Když jsem mu řekla, aby přestal, on se zarazil, ale neodešel. Naopak se omluvil a řekl, že se to nemělo stát, že to byla chyba. Přiznal, že mě miluje a chce mě chránit, ale jeho slova byla zmatená a já nechápala, co tím myslí. Věděla jsem jen jedno, náš vztah už nikdy nebude stejný. Pokračování příště. Když jsem si po tom hrozném večeru sedla na postel, cítila jsem, jak se mi svět kolem rozpadá na tisíce střepů. Byla jsem zmatená, vyděšená, ale zároveň nějak podivně klidná, jako by mi všechno, co se stalo, někdo vysvětlil, i když to bylo naprosto nepřijatelné. Petr seděl naproti mě, tvář měl smutnou a plnou výčitek, ale oči měl prázdné, jako by už nebyl tím bratrem, kterého jsem znala. Rodiče byli stovky kilometrů daleko, v Praze, a my jsme zůstali sami v našem malém bytě v Havlíčkově Brodě. Bylo to místo, kde jsme vyrůstali, kde jsme si hráli na dvoře, psali domácí úkoly u velkého stolu v kuchyni a plánovali budoucnost. Teď tahle místnost, která dřív znamenala bezpečí, byla svědkem něčeho, co bych nikdy nechtěla zažít. Přemýšlela jsem o tom, jak jsme se mohli dostat tak daleko od normálního života. Petr mi začal vyprávět, jak se všechno změnilo, když rodiče odjeli. Přiznal, že začal trávit víc času venku s novými kamarády, kteří ho vedli ke špatným věcem, kouření, večírky, dokonce i drobné krádeže. Pořád ale říkal, že se o mě stará, že jsem pro něj důležitá, ale ztrácel se v tom všem chaosu, který jsme si sami vytvořili. Já jsem mezitím propadala pocitu prázdnoty, studium šlo stranou, přátelé mě pomalu opouštěli a já jsem měla pocit, že už nikoho nemám. Často jsem se dívala z okna našeho bytu, jak se pomalu stmívá a ulice kolem tichnou. Přemýšlela jsem, co bude dál. Teta, která měla být naším spojením s rodiči,
už k nám nechodila tak často. Její návštěvy se zřídly a když přišla, jen nám připomínala, že bychom měli být zodpovědní. Ale my jsme ji neposlouchali. Měli jsme pocit, že nám nikdo nerozumí, že jsme sami proti světu. V téhle chvíli jsem si uvědomila, že jsme spolu s Petrem uvěznění ve svém vlastním světě, kde hranice mezi správným a špatným začaly mizet. A já jsem netušila, jestli se z toho můžeme nějak dostat. Moje jediná jistota byla, že Petr je pořád můj bratr, i když teď vypadalo, že nás něco neviditelného dělí od sebe navždy. Ale to, co přišlo dál, bylo ještě nečekanější a temnější, než jsem si dokázala představit. Pokračování příště. Když jsem se ohlédla zpátky, uvědomila jsem si, že všechno to, co se stalo, mělo svůj začátek v té chvíli, kdy rodiče oznámili, že odjíždějí do Prahy. Byla to úplně obyčejná zpráva, ale pro Petra a mě znamenala konec našeho klidného života. Najednou jsme byli zcela sami, bez dohledu a bez pevného řádu, který nám rodiče vždy dávali. Ten pocit svobody nás zpočátku lákal, ale rychle se změnil v něco, co nás oba začalo pohlcovat. Petr nikdy nebyl ten typ bratra, který by rád dodržoval pravidla. Vždycky byl trochu vzpurný, ale teď to začalo přerůstat v něco mnohem nebezpečnějšího. Začal chodit s novými kamarády z okolí, kteří měli úplně jiné hodnoty a zájmy. Chodil na večírky, kouřil cigarety a co víc, začal se měnit i jeho pohled na svět. Viděla jsem, jak se z něj pomalu stává někdo, koho už skoro neznám. Já sama jsem se stáhla do sebe. Škola mě přestala bavit a i když jsem měla kolem sebe lidi, cítila jsem se osamělá. Můj život se zmenšil na nekonečné prohlížení sociálních sítí a čekání, až se něco změní. A to všechno bylo horší, protože jsme s Petrem byli stále spolu, ale zároveň cizí. Naše vzájemná blízkost, která nás celá léta spojovala, byla teď zatížena něčím, co jsem nedokázala pojmenovat. Pamatuju si, jak jsme si jednou večer sedli v obýváku a snažili se mluvit o tom, co se děje. Petr mi řekl o svých pocitech, o tom, jak je mu smutno, jak si někdy připadá ztracený, ale zároveň se bojí přiznat, co všechno ho tíží. Já jsem mu zase vyprávěla o svých strachách, o tom, že nechci skončit jako on, že chci najít cestu ven z téhle spirály. Ale místo, abychom se navzájem podpořili, začali jsme se pomalu vzdalovat. Byl to ten moment, kdy se mezi námi začalo něco dít, něco, co jsem si nikdy nedokázala představit. Začali jsme si být víc než jen sourozenci, ale co přesně to znamenalo, jsem tehdy ještě nechápala. Najednou jsme trávili více času spolu, sdíleli jsme věci, které se člověk normálně se svým bratrem nedělá. A to, co začalo jako nevinná zvědavost, se postupně měnilo v něco mnohem temnějšího. V tu chvíli jsem ještě netušila, jak moc nás to ovlivní a jak hluboko se do toho zapleteme. Všechno se začalo měnit a já se bála, že už není cesty zpět. Pokračování příště. Nikdy nezapomenu ten večer, kdy se všechno zlomilo. Bylo to tak nenápadné, že bych to nikdy nepovažovala za začátek něčeho takového, kdybych neměla oči otevřené a mohla se tomu vyhnout. Petr seděl na posteli v našem malém pokoji, obklopený tlumeným světlem lampy, a já jsem mu přinesla čaj, jako jsme to dělávali dřív. Všechno se zdálo být normální, až na to ticho, které mezi námi viselo jako těžká clona. Najednou se naše pohledy propojily a já pocítila, jak se všechno mění. Ten moment byl plný napětí a nevyslovených slov. Pak se to stalo, Petr se přiblížil a začal dělat věci, které byly úplně mimo rámec našeho vztahu. Cítila jsem, jak se mi svět obrací na ruby a jak ztrácím kontrolu nad tím, co se děje. Byla jsem zmatená, vyděšená a zároveň nějakým způsobem paralyzovaná. Nevěděla jsem, co mám dělat, jak reagovat. Pamatuju si, že jsem se snažila bránit, ale bylo to marné. Všechno se stalo tak rychle, že jsem neměla čas na rozum. A přestože jsem věděla, že to není správné, něco ve mně nechávalo tu situaci pokračovat. Možná to byla zvědavost,
možná strach z osamělosti, možná něco, co neumím pojmenovat. V tu chvíli jsme byli jen my dva, zavření v našem bytě, daleko od lidí a světa venku. Po tom, co se stalo, jsme si na chvíli vyměnili pohledy plné studu a bolesti. Petr se omlouval, říkal, že to neměl dělat, že to byla chyba a že to všechno bylo proti jeho vůli. Ale já jsem cítila, že to není jen chyba, že je to něco hlubšího, co nás oba ničí. Přesto jsem zůstala ticho, protože jsem nevěděla, jak to říct nahlas, jak to vysvětlit sama sobě i jemu. Ten večer jsme zůstali vzhůru dlouho do noci, nepromluvili jsme o tom, co se stalo, ale v našem tichu bylo všechno řečeno. Věděla jsem, že náš vztah už nikdy nebude takový jako předtím, že jsme překročili hranici, kterou jsme nikdy neměli překročit. A přesto jsme zůstali spolu, protože jsme neměli kam jinam jít. Byla to začátek něčeho, co jsem tehdy nevěděla, jak zvládnout. Pokračování příště. Po onom osudném večeru se mezi námi něco změnilo, ale zároveň všechno zůstalo při starém. Byli jsme pořád spolu v našem bytě v Havlíčkově Brodě, ale už to nebylo jen sourozenecké soužití. Zároveň jsme se před sebou snažili skrývat pocity viny a zmatení, které nás oba tížily. Přestože jsme věděli, že jsme překročili neviditelnou hranici, nedokázali jsme se od sebe odtrhnout. Dny plynuly a naše tajemství se stávalo těžší břemenem. Petr začal být odvážnější, a to nejen v tom, co spolu děláme, ale i v tom, jak se choval venku. Jeho kouření se změnilo v pravidelný zvyk a večírky s novými známými už nebyly jen občasnou zábavou, ale skoro každodenní rutinou. Já jsem mezitím ztratila zájem o školu, přátelé mě opouštěli a já jsem se utápěla v nekonečných hodinách na internetu. Bylo to, jako bychom oba propadali do stále hlubšího propasti. Naše teta, která měla hlídat, jestli jsme v pořádku, přestala chodit vůbec. Zdálo se, že ztratila trpělivost, nebo snad jen rezignovala. Rodiče byli stále v Praze, posílali peníze a občas psali, ale nikdy nic nepoznali. Věřili nám, protože jsme hráli roli zodpovědných dětí, ale ve skutečnosti jsme se pomalu rozpouštěli v chaosu, který jsme si sami vytvořili. Jednou večer, když jsme byli sami doma, Petr začal mluvit o svých pocitech. Přiznal, že mu všechno uniká z rukou, že se bojí, že už není ten kluk, kterého rodiče znali. Říkal, že mě miluje, ale že to, co mezi námi je komplikované a nepochopitelné. Cítila jsem, jak se mi srdce svírá, protože i já jsem měla podobné pocity, ale nevěděla jsem, jak je vyjádřit. Začali jsme si dávat vzájemné sliby, že to všechno nějak zvládneme, že se nestratíme. Ale v hloubi duše jsem věděla, že to není tak jednoduché. Naše situace se stala jako spletitá pavučina, ze které nebylo úniku. Přesto jsme pokračovali dál, jako by to bylo jediné, co nám zbývalo. Ten stav trval měsíce. Každý den jsme se víc a víc uzavírali do sebe a do našeho společného světa, který už nebyl bezpečným místem, ale pastí. A já jsem se začala ptát, jestli někdy přijde den, kdy to všechno skončí. Pokračování příště. Nikdy nezapomenu ten okamžik, kdy jsem si poprvé uvědomila, jak hluboko jsme s Petrem klesli a jak moc jsme ztratili kontrolu nad tím, co se mezi námi děje. Byl to šok, který mě zasáhl jako blesk z čistého nebe, a přestože jsem se snažila situaci nějak rozumně vyřešit, cítila jsem se zcela bezmocná. Jak se něco tak nepředstavitelného mohlo stát mezi bratrem a sestrou? Proč jsme to nevyřešili dřív, než jsme se propadli tak hluboko? Myslela jsem na to, jak jsme mohli všechno zachránit, kdybychom jen měli někoho, komu bychom mohli důvěřovat, někoho, kdo by nás vyslechl a poradil. Ale žádná taková osoba nebyla. Rodiče byli daleko, teta ztratila zájem, a my jsme byli sami úplně sami. Někdy jsem si představovala, jak by bylo, kdybychom se prostě přestali vídat a každý šel svou cestou. Ale co by se stalo s naším společným životem? A hlavně, jak by se to dalo udělat? Připadalo mi, že jsme uvězněni v nekonečném kruhu,
kde každý den znamenal další ztrátu sebe sama. Petr se měnil před očima, a stejně tak i já. Naše vztahy s okolím se rozpadaly, stejně jako naše vlastní přátelství a sny. Cítila jsem, že jsme se odcizili nejen ostatním, ale i sami sobě. A přesto, paradoxně, jsme zůstávali spolu více než kdy dřív. Byli jsme jako dva lidé, kteří si navzájem byli jedinou oporou, i když ta opora byla bolestivá a nebezpečná. Často jsem se ptala, jestli existuje nějaká cesta ven, nějaké řešení, které by nás zachránilo před tím, co jsme si navzájem dělali. Byla jsem plná rozporů, chtěla jsem to ukončit, ale zároveň jsem se bála, že ztratím jedinou osobu, která mi v té chvíli dávala pocit jistoty. Věděla jsem, že tohle dilema není jen otázkou morálky, ale otázkou přežití. A právě v ten moment jsem si uvědomila, že všechno, co se stalo, není jen naše chyba, je to i důsledek okolností, které nás donutily hledat útěchu tam, kde by nikdy neměla být. Můj svět se rozpadal a já jsem stála na hraně propasti, která hrozila, že mě pohltí úplně. Pokračování příště. Všechno se zdálo být ztracené, ale pak přišel nečekaný zvrat, který převrátil celý můj svět na ruby. Jednoho deštivého večera, když jsem seděla u okna a pozorovala kapky stékající po skle, zazvonil telefon. Na druhé straně linky byl někdo, koho jsem nečekala, bývalý spolužák z gymnázia, Martin. Ten kluk, kterého jsem kdysi měla ráda a se kterým jsem ztratila kontakt, se najednou objevil, jako by chtěl všechno napravit. Martin nevypadal jako ten člověk, kterého si pamatuju. Byl klidný, vyzrálý a jeho hlas měl v sobě něco uklidňujícího. Začal mi vyprávět o svém životě, o tom, jak se mu daří a jak si všiml, že jsem zmizela z jeho světa. Nabídl mi pomoc, podporu a hlavně porozumění. Bylo to poprvé za dlouhou dobu, kdy jsem cítila, že někdo opravdu naslouchá, neodsuzuje, nehodnotí, ale chápe. Začala jsem mu pomalu otevírat své myšlenky, vyprávět o tom, co se stalo s Petrem, o našem životě bez rodičů, o tom, jak jsme se ztratili v temnotě. Martin mě nepřerušoval, jen tiše poslouchal. A v tu chvíli jsem si uvědomila, že možná existuje cesta ven, někdo, kdo mi pomůže najít světlo na konci tunelu. Ale pak přišel další šok. Martin mi řekl, že ví něco, co jsem nečekala, že Petr není jen můj bratr. Že existuje tajemství, které mi rodiče nikdy neřekli. Něco, co by mohlo všechno vysvětlit, ale zároveň změnit můj pohled na vše, co jsme prožili. Byla jsem zaskočená, nevěděla jsem, jestli mu mám věřit, nebo jestli je to jen nějaký zlomyslný vtip. Jeho slova ve mně vyvolala vír emocí, zvědavost, strach, ale i naději. Co kdyby to všechno nebyla náhoda? Co kdybychom nebyli jen obyčejní sourozenci? A co kdyby pravda byla ještě temnější, než jsem si kdy dokázala představit? Najednou se celý můj svět začal otáčet ještě rychleji a já jsem stála na prahu něčeho, co mohlo všechno změnit. Pokračování příště. Když mi Martin poprvé naznačil, že Petr možná není můj skutečný bratr, cítila jsem, jak se mi pod nohama bortí celý svět. V tu chvíli jsem mu chtěla věřit i nevěřit zároveň. Vše, co jsem dosud znala, najednou začalo být nejisté. A tak jsem ho prosila, aby mi všechno řekl, chtěla jsem znát pravdu, ať je jakákoliv. Martin mi vyprávěl, že kdysi, dávno předtím, než se rodiče přestěhovali do Havlíčkova Brodu, se stalo něco, co mi rodiče nikdy neřekli. Že Petr není jejich biologický syn, ale chlapec, kterého si rodiče vzali do péče, protože jeho vlastní rodina ho opustila. Byl to tajný příběh, který měl zůstat skrytý a který mohl vysvětlit spoustu věcí, jeho změny, jeho chování i to, proč se najednou tak vzdálil. Byla jsem otřesená. Všechno, co jsme spolu zažili, dostalo zcela jiný rozměr. Najednou mi nebylo jasné, co znamená být bratrem a sestrou. Jak moc nás to všechno ovlivnilo. A co to znamená pro naši budoucnost? Srdce mi bušilo a hlava se mi motala od myšlenek, které jsem nedokázala uspořádat.
Martin mi také řekl, že se o tom dozvěděl náhodou, když potkal jednoho z rodičů mého bratra na jednom z večírků v Praze. Ten člověk mu vyprávěl o složité minulosti a o tom, jak se snažili chránit nás oba tím, že pravdu utajili. Přiznal, že to nebylo ideální, ale věřili, že to pro nás bude lepší. Najednou jsem si uvědomila, že všechno, co se stalo mezi mnou a Petrem, není jen naše chyba nebo chyba našich rodičů, ale něco hlubšího, co jsme nikdy nemohli ovlivnit. Ten tajemný příběh nás spojoval i rozděloval zároveň. Byla jsem zmatená, ale zároveň jsem cítila, že teď mám šanci pochopit víc. Možná, že pokud poznám celou pravdu, dokážu najít cestu, jak se z toho všeho dostat. Ale zároveň jsem se bála toho, co ještě přijde. Naše životy se teď ocitly na rozcestí a já jsem stála před rozhodnutím, které mohlo změnit všechno. Pokračování příště. Ten moment, kdy mi Martin odhalil tajemství, rozproudil v mém nitru vír pocitů, které se nedaly ovládnout. Všechny ty roky, všechny ty bolesti, tajemství a zmatky najednou dostaly novou, děsivou podobu. Bylo to, jako kdyby se můj celý život rozpadl na tisíce drobných střepů, které se nikdy nedaly slepit zpátky. Petr už nebyl jen můj bratr. Byl to cizinec, jehož minulost byla zahalena tajemstvím a lží. A já byla uvězněná v síti lží, které nás obklopovaly od samého začátku. Najednou jsme nebyli jen dva sourozenci, ale dvě duše ztracené v labirintu, který nikdo nechtěl odhalit. Všechny vzpomínky nabyly jiného významu. Ta láska, kterou jsme cítili jeden k druhému, se proměnila v cosi nepochopitelného a zakázaného. Každý náš společný okamžik byl jako krok po tenkém ledě, který se mohl každou chvíli zlomit pod našima nohama. Petr začal být ještě více vzdálený, uzavřený do sebe, jako by nesl břemeno, které jsem mu nechtěla vzít, ale nemohla jsem mu ho ani nechat. Bylo to, jako kdyby mezi námi vznikla neviditelná zeď, která nás oddělovala od světa i od sebe navzájem. A já jsem cítila, jak mě to všechno ničí. Můj život se stal chaosem, ve kterém jsem hledala smysl a vykoupení, ale nacházela jen bolest a zklamání. Každý den byl jako boj o přežití, každý okamžik plný napětí a nejistoty. Přesto jsem věděla, že nemohu utéct. Nemohla jsem nechat věci tak, jak jsou. Něco uvnitř mě říkalo, že musím najít odpovědi, že musíme čelit pravdě, i kdyby byla sebeděsivější. A právě v tu chvíli jsem si uvědomila, že náš příběh teprve začíná, že před námi stojí cesta plná nebezpečí, tajemství a temných odhalení. Byla to chvíle, kdy se vše změnilo a já jsem věděla, že odteď už nic nebude jako dřív. Pokračování příště. V ten osudný večer, kdy se všechno začalo rozplétat, jsem stála na prahu neznámého světa, kde se prolínala láska, bolest, tajemství a zrady. Věděla jsem, že cesta, která nás čeká, nebude jednoduchá, že nás čekají zkoušky, které mohou zničit vše, co jsme kdy měli. Přesto jsem byla odhodlaná najít pravdu, ať už bude jakákoliv, a postavit se všemu, co nám život přichystal. Petr a já jsme stáli proti sobě v prázdném obývacím pokoji našeho bytu v Havlíčkově Brodě. Oči jsme měli plné smutku, ale i odhodlání. Už jsme nebyli ti dva sourozenci, kteří si kdysi slibovali, že budou vždycky stát při sobě. Náš vztah se proměnil v něco, co nedokázal pochopit nikdo kolem nás, a možná ani my sami. Vzpomínala jsem na všechny ty chvíle, kdy jsme byli nerozluční, na všechny sny, které jsme kdysi sdíleli. Bylo to jako pohled do minulosti, která se zdála tak vzdálená a zároveň tak bolestně blízká. A přesto jsem věděla, že musíme jít dál najít odpovědi, vyrovnat se s minulostí a pokusit se znovu najít sami sebe. Ale tajemství, která se začala odhalovat, nebyla jen o nás. Byly to příběhy o rodině, o lásce a zrady, o ztrátě a naději. Každý krok, který jsme udělali, nás vedl blíž k nevyhnutelnému střetu s pravdou, která mohla změnit vše. A právě když jsem si myslela, že už nemůže být nic horšího,
přišla další zpráva, něco, co mě nechalo bez dechu a vyvolalo v mé duši bouři emocí. Tajemství, které mělo zůstat skryto, se začalo vynořovat na povrch a já jsem věděla, že náš příběh není u konce. Naopak, teprve začíná. V tu chvíli jsem si uvědomila, že největší bitva teprve přichází. A já jsem připravená ji bojovat pro sebe, pro Petra a pro všechno, co jsme kdy milovali. Pokračování možná přijde, ale teď zůstává jen otázka, co je pravda a jak daleko jsme ochotni zajít, abychom ji odhalili.